V letošním roce dokončí vsetínská radnice investice do svých školských zařízení za téměř 100 milionů korun. Největší část peněz směřuje do rekonstrukce učeben a vybavení z projektu Řemeslo do škol, který odstartoval už v minulém roce. Tady tento projekt má dvě části, má stavební část, to jsou stavební úpravy těch prostor a potom také vybavení, kdy jeho cílem by měly být moderně vybavené učebny pro žáky našich základních škol. V rámci tohoto projektu vzniká například i tato přístavba podél spojovací chodby na základní škole v Luhu. V současné době jsme se dostali dovnitř té přístavby, kdy se upravuje jak jmenová, tak odborná učebna. Na ostatních pracích, co se týká pavilonu ředitelství a odborných učeben, tak tam v podstatě jsou, nebo jsme ve stádiu dokončení celého polytechnického centra a věřím, že teďka počasí umožní zrychlit práce i na této přístavbě tak, abychom v termínu byli u konce, nebo abychom dokončili v termínu stavbu. Kvůli stavebním pracím vzniklo na chodbě i toto dočasné zúžení, které bude po dokončení pavilonu odstraněno. Další investice 10 milionů korun půjde na vybudování hřiště u základní školy na Sichrově a nové cesty, chodníků a schodišť ke sportovišti základní školy na Ohradě. Tu ale čeká hlavně rekonstrukce školní kuchyně za 25 milionů korun. Mělo by dojít ke kompletní výměně veškerých technologií, úpravě elektroinstalace, rozvodu vzduchotechniky a vlastně kompletní rekonstrukce kuchyně a zázemí kuchyně. Kuchyně základní školy Ohrada byla otevřena na podzim roku 1976 a probíhaly zde jen ty nejnutnější úpravy a výměny technologií. Nový provoz umožní i využívání nových technologií a postupů při vaření. Multifunkční pánev umožní i noční zpracování masa, to znamená, že paní kuchařka večer maso založí, ráno přijde a bude moct maso porcovat. Další novinkou bude také čipová evidence výdeje a objednávek obědů pomocí speciálního terminálu. Stavební práce se nevyhnou ani základní škole na Trávníkách, kde se od června do září bude zateplovat školní družina, včetně výměny oken. Investice si vyžádá 7 milionů korun.